Maká to. Pavel sedí úplně debilně, by mohl vypadnout takhle. No, on řídí. Ale předtím dostal šponu docela. Já myslím, že tady třeba hodí drive. No hodí, nebo on se otočí, ne? Mi to musel nevypadat. Hej, ale to už je kámo odryčky, pak bude vyspadnout, to už je hotový. Jak to? Už zase dotáhl. Krávo. Tak to jsem nevěděl ještě, jak to je mazat. Tak to čus, no. Ty vole. Schválně do trávy, ne, ty vole. Pojď se jdeme radši. A do kola, jo. Kolo to, ty vole. Pojď dál radši. Hej, ty jdou na sračku. Pavel, to leží. Hej, ty Nike, ty budou na sračku. Hej, ty nemá aspoň rukavice. Ty to se vrý. Ale to sedátko je furt dobrý. Prý jsem tě skoro předjel.